Vážení posluchači, vítáme vás u dalšího dílu černobílých případů. Dnes si společně připomeneme případ známý jako Unínská loupež z roku 1971. Tragickou událost, při níž byli chladnokrevně zavražděni dva lidé kvůli penězům na výplaty pro zemědělské družstvo. Příběh se odehrává na podzim roku 1971 na pomezí západního Slovenska a jižní Moravy, v čase, kdy zločin takového rozsahu v socialistickém Československu šokoval veřejnost i bezpečnostní složky. Pohodlně se usaďte, začínáme. Je ráno 11. listopadu 1971. Dva pracovníci jednotného rolnického družstva, JZD, ze slovenské obce Štefanov jedou na koňském povozu po silnici směrem k poli, když v příkopu za vesnicí spatří podezřele odstavený osobní automobil. Napadne je, že by mohlo jít o mileneckou schůzku, ale po přiblížení je čeká šokující podívaná. Uvnitř šedého vozu Škoda 1000 MB sedí nehybný muž a žena, oba zbrocení krví. Dvojice ihned zamíří na místní národní výbor ve Štefanově a odtud volá veřejnou bezpečnost. Přivolaní policisté brzy potvrzují, že v autě jsou dvě mrtvá těla. Řidič vozu a jeho spolujezdkyně byli chladnokrevně zastřeleni. Za bílého dne a na poklidné venkovské silnici došlo k dvojnásobné vraždě. Oběťmi byli 26letý Pavol Míšaný a 30letá Cecílie Flamíková, zaměstnanci JZD Unín v okrese Senica na Záhoří. Pavol pracoval jako mechanizátor a Cecílie jako účetní, některé prameny uvádějí pokladní, družstva. Osudného rána vybrali kolem 9. hodiny ve státní bance v Senici částku 3071 korun českých, značnou sumu, určenou na výplatu odměn členům družstva Unín. Peníze vezli v zamčené kožené aktovce, kterou plánovali téhož odpoledne předat na schůzi družstva jako podíly za vnesený majetek při kolektivizaci. Místo toho však oba zahynuli cestou zpět. Cecílie Flamíková navíc byla v 9. měsíci těhotenství, pouhé dny před plánovaným nástupem na mateřskou dovolenou. Vrahové se tedy nezastavili ani před tím, že zabíjejí nastávající matku. Krutým činem fakticky vyhasly 3 životy najednou. Z místa zločinu zmizela jak kožená aktovka s hotovostí, tak vražedná zbraň. Motivem byla zjevně loupež. Někdo zavraždil oba zaměstnance družstva, aby se zmocnil peněz na výplaty. Pro vyšetřovatele VB, veřejné bezpečnosti, tím začal závod s časem. Bylo třeba co nejrychleji zajistit stopy, vyslechnout svědky a pokusit se dopadnout pachatele dříve, než zmizí i s lupem. Přestože šlo o odlehlou venkovskou lokalitu, zpráva o hrůzném nálezu se šířila rychle. Na místo činu se ještě dopoledne seběhlo přes 200 zvědavých občanů ze Štefanova a okolí. Policisté museli prostor uzavřít a zajistit, aby davy nezničily důkazy. Při ohledání auta bylo patrné, že se řidič před smrtí nesnažil ujíždět. Vůz stál u krajnice bez známek brzdění, byla zařazená rychlost, klíček v zapalování, motor zhasnutý. Vypadalo to, že zastavil dobrovolně a nic zlého netušil. Přední dveře u řidiče byly pootevřené a okénko možná stažené. Žádné průstřely na vozidle samotném nalezeny nebyly. To vše nasvědčovalo tomu, že dvojice zastavila na pokyn někoho, komu důvěřovala, nejspíše osoby, vydávající se za policistu při silniční kontrole. Stopy na místě činu a svědectví. Kriminalisté postupně rekonstruovali průběh činu z dostupných stop. V autě obětí nalezl soudní lékař 6 vstřelů z malé ruční palné zbraně ráže 5,6 mm, tedy z malorážkových nábojů BAT-22 Long Rifle. To, že na místě chyběly nábojnice, vedlo experty k domněnce, že použita byla pravděpodobně zbraň typu revolver, která prázdné náboje neodhazuje. Balistická expertíza určila, že střely nejspíše pocházely z revolveru Grant 590 ZKR ráže 22LR. Šlo o poměrně specifickou zbraň. Šestiranný revolver vyráběný od roku 1967 v NPOE. Přesné strojírenství, Uherský Brod na jižní Moravě. Tato informace byla důležitá, neboť vyšetřovatelé věděli, že v uherskobrodské zbrojovce se daly takové revolvery nelegálně získat. Mezi pachateli trestné činnosti se tradovalo, že někteří zaměstnanci vynášejí součástky zbraní ze závodu a po domácku je kompletují. Stopa k revolveru tedy naznačovala, že pachatelé mohou mít kontakt na zbrojovku v Uherském Brodě nebo pocházet z tohoto regionu. Velmi cenné byly svědecké výpovědi obyvatel, kteří onoho rána zaregistrovali něco neobvyklého.
Jedna starší žena ze Štefanova vypověděla, že krátce po 9. hodině uslyšela několik výstřelů a poté zahlédla červené osobní auto, které velkou rychlostí ujíždělo pryč od místa činu. Další 2 svědci, dělníci čekající ráno ve vesnici na odvoz do práce, si všimli, že šedé auto s mužem a ženou pronásleduje přes Štefanov vysokou rychlostí jiný vůz, červená Škoda 100. Na tom by nebylo nic až tak výjimečného, kdyby ovšem červený vůz neměl poznávací značku začínající písmenem čpíčko B. Písmeno B na SPZ, státní poznávací značce, v té době označovalo služební vozidla bezpečnosti, tedy policie, svědci proto automaticky předpokládali, že jde o služební vůz VB a dokonce si mezi sebou řekli, že patrně policie honí nějaké pachatele. Krátce poté ale uslyšeli ozvěnu střelby, jak uvedli shodně s výpovědí oné starší paní. Kombinace těchto svědectví, šedé auto pronásledované policejní Škodovkou a následná střelba, dala kriminalistům první hrubou představu o průběhu činu. Další indicie přinesl nález z odpoledních hodin téhož dne. Necelé 2 hodiny po objevení těl se na silnici mezi Senicí a Štefanovem našel služební průkaz veřejné bezpečnosti, který zřejmě vypadl z vozu obětí při přepadení, patřil jedné z obětí Pavolu M. Tento průkaz mohli pachatelé použít jako záminku k zastavení vozu, například jej ukázat při představení se coby kontrolní orgán. Tato hypotéza zapadala do obrazu fingované silniční kontroly. Bylo tedy téměř jisté, že pachatelé použili trik. Vydávali se za příslušníky VBH, aby nic netušící zaměstnance družstva snadno zastavili. Motiv loupeže a způsob provedení, včetně použití falešné policejní identity, svědčili o tom, že zločin byl dlouho a pečlivě plánovaný. Vyšetřovatelé usuzovali, že pachatelé byli velmi zkušenými a chladnokrevnými zločinci, kteří se vyznali v policejní práci a dokázali využít detailů, jako je označení služebního auta či typ zbraně, aby znesnadnili dopadení. Zatímco kriminalisté začali ověřovat vytipované okruhy podezřelých, od recidivistů až po případné bývalé policisty, v médiích se mezitím rozjela vlastní verze pátrání. Tehdejší tisk i přes cenzuru překvapivě spekuloval způsobem připomínajícím dnešní bulvár. Někteří novináři trvali na tom, že vrahy mohli být jedině samotní příslušníci VB, protože případný civilista by se k falešným policejním značkám a průkazu nedostal. Tyto neověřené úvahy sice nebyly podloženy důkazy, vyšetřování naopak již brzy směřovalo do civilního prostředí na Moravu, přesto však dokázali pošpinit pověst poctivých policistů a vyvolat v části veřejnosti nedůvěru. Navzdory těmto hlasům pokračovali kriminalisté v intenzivním pátrání po skutečných pachatelích. Bylo zřejmé, že proti sobě mají velmi nebezpečnou a profesionálně jednající dvojici či skupinu. Rozsáhlé vyšetřování a první horká stopa. Případ dvojnásobné vraždy ve Štefanově dostal nejvyšší prioritu. Do pátrání se zapojily desítky příslušníků VB na Slovensku i v Čechách. Už 16. listopadu 1971, pouhých 5 dnů po činu, svolalo vedení slovenské správy VB mimořádnou poradu všech náčelníků kriminální služby ze Slovenska i vybraných krajů Čech a Moravy. Setkání se účastnili také experti z Federální kriminální ústředny a Kriminalistického ústavu. Cílem bylo koordinovat další postup při pátrání po neznámých vrazích, sjednotit informace a rozdělit úkoly mezi jednotlivé složky VB. Bylo jasné, že pachatelé mohli mezitím uprchnout klidně na druhý konec republiky, proto bylo vyhlášeno celostátní pátrání. Je třeba si uvědomit, že jsme v roce 1971. Policie neměla k dispozici moderní technologie, internet ani mobilní komunikaci. Veškeré informace se šířily jen drátovými telefony či dálnopisem, což bylo pomalé a mnohdy nedokonalé. Navzdory těmto omezením se detektivům podařilo získat zásadní průlom v případu už několik dní po poradě. Listopadu 1971, 9 dnů od vraždy, je u polní cesty poblíž města Holíč, nedaleko hranice se Slovenskem, nalezena odhozená SPZ s písmenem ČPB a číslem 43215. Okamžitě vyvstává podezření, že jde o falešnou bezpečáckou značku, použitou pachateli při útěku. Technici značku prozkoumali a potvrdili, že byla vyrobena své pomocí, jednalo se o plech nastříkaný bílou barvou po okrajích, přičemž písmeno B a číslice byly načerněny přes šablonu. Dokonce byly patrné stopy po zvláštním nástroji, takzvanou obrubovačce, jaký se používá při lisování plechů v průmyslu chladniček, mrazírenských vozů či letadel.
Tento nález potvrdil, že pachatelé opravdu použili falešné značky imitující vozidlo VB a také naznačil, že si při jejich výrobě dali záležet. Pravděpodobně měli přístup k průmyslovému vybavení nebo kontakt ve strojírenském podniku. Jen o několik dnů později přišla zásadní stopa z Moravy. Dne 24. listopadu 1971 hlásí zpráva VB Brno, že se jim podařilo identifikovat muže, který měl v inkriminované době půjčený červený vůz Škoda 100 odpovídající popisu. Tou osobou byl Antonín Stašek na Renault 1935, řidič JZD z obce Podolí u Uherského Hradiště. Stašek si vypůjčil 10. listopadu, den před vraždou, v brněnské autopůjčovně Brno Car novou červenou Škodu 100 SPZ BMB 4381 a vrátil ji 12. listopadu večer. Při výslechu uvedl, že 10. až 11. listopadu služebním vozem jel do Olomouce, kde údajně u železničních závor došlo k poruše. Prý mu došel benzín a navíc se objevila závada na rozdělovači, takže musel nouzově přenocovat v autě. Druhý den, 11. listopadu, mu prý přijel na pomoc kamarád Ladislav Škrábal na Renault 1940 z Uherského Hradiště, který mu přivezl benzín. Stašek poté podle svých slov pokračoval v jízdě do podniku Tatra v Kopřivnici, kam jel pracovně jednat o dodávce strojů pro JZD Podolí. Nic z toho ovšem později nešlo věrohodně potvrdit. Naopak už samotná Staškova historka byla silně podezřelá. Autopůjčovna potvrdila, že všechna auta půjčuje s plnou nádrží a cesta Brno-Olomouc určitě nestačila benzín vyčerpat. Navíc Stašek vracel vůz 12. listopadu, tedy den po vraždě, a auto nebylo k dispozici k okamžité prohlídce, mezitím jej půjčili dalšímu zákazníkovi. Po nalezení a zajištění tohoto vozidla v jiných rukou však kriminalistická laboratoř objevila na šroubech držících SPZ zbytky bílé barvy stejného složení, jaká byla použita při výrobě nalezené falešné značky. Tím se Antonín Stašek stal hlavním podezřelým, měl motiv, peníze, příležitost, vypůjčený vůz i hmatatelnou spojitost s falešnými značkami. Antonín Stašek, recidivista v podezření. Antonín Stašek nebyl pro policii žádným nováčkem. 7krát trestaný recidivista si v minulosti odpykal tresty za podvody a další delikty. Měl dokonce sklony k fantazírování, svého času se například vydával za kapitána zahraniční rozvědky, což mu vyneslo jeden z jeho rozsudků. Také byl trestán za nedovolené ozbrojování, takže zkušenosti se zbraněmi měl. Z výkonu posledního trestu odnětí svobody, mimochodem ve věznici Mírov, byl propuštěn 9. května 1968 na základě prezidentské amnestie. Od té doby žil v Podolí u Uherského Hradiště s rodinou, staral se o 4člennou domácnost, manželku a 2 děti a pracoval jako řidič družstva. Přesto právě na něj postupně začaly ukazovat všechny důkazy v případě unínské loupeže. Kromě zmíněného pronajatého vozu a falešných značek byl významný také poznatek z banky v Uherském Hradišti. 17. listopadu 1971, tedy jen 6 dní po vraždách, se Antonín Stašek dostavil do tamní pobočky Státní banky Československé s neobvyklým požadavkem. Chtěl provést převod 103 000 korun československých na účet Mototechny, prodejce automobilů, aby si obratem mohl vyzvednout zcela nový osobní vůz Volha. Tato částka odpovídala zhruba 10letým úsporám běžného občana. Propuštěný vězeň a řidič JZD takovou sumu legálně mít nemohl. Když mu bankovní úředník nechtěl transakci bez ověření umožnit, Stašek se rozkřičel a způsobil v bance rozruch. Situaci musela uklidňovat hlídka VB. Převod peněz byl nakonec uskutečněn. Nicméně Staškovo demonstrativní utrácení velkých peněz jen několik dní po loupeži bylo pro kriminalisty extrémně podezřelé. Odkud by člověk s jeho zázemím vzal 103 000 korun na nové auto? Tato otázka dostala jedinou logickou odpověď – z uloupených peněz. Vyšetřovatelé se mezitím snažili potvrdit či vyvrátit Staškovo alibi na dobu činu. Tvrdil, že 11. listopadu odpoledne byl v podniku Tatra Kopřivnice kvůli pracovním záležitostem, což mu formálně dosvědčila i záznamová kniha Vrátnice tamního závodu. Kniha návštěv obsahovala Staškův podpis, ovšem s datem 12. listopadu 1971. To znamenalo, že do Kopřivnice přijel až druhý den po vraždě. Jeho původní tvrzení, že tam byl už 11. listopadu, bylo lživé.
Zjistilo se tedy, že Staškovo časové okno pro spáchání zločinu zůstává otevřené. Ve čtvrtek 11. listopadu ráno mohl být na Záhoří, dopoledne se vrátit na Moravu a odpoledne se objevit v bance v Uherském Hradišti při koupi Volhy. Jeho alibi se zhroutilo. Aby nebylo pochyb, proběhla i konfrontace očitých svědků s podezřelým. Příslušníci VB převezli do Uherského Hradiště svědka, dopravního policistu ze Senice, který ráno 11. listopadu 1971 viděl v Senici u banky nastartované červené auto s neznámým řidičem. Ve skryté pozorovatelně na služebně VB pak nadstrážmistr ze Senice spolehlivě označil Antonína Staška jako onoho řidiče červeného vozu. Tím se podezření proti Staškovi změnilo v přímé obvinění. Na základě dosavadních důkazů bylo prakticky jisté, že hrál klíčovou roli v loupežné vraždě u Štefanova. Ladislav Škrábal, komplic alibi. Případ ale zdaleka nebyl u konce. Vyšetřovatelé věděli, že samotný Stašek veškeré aspekty zločinu realizovat nemohl, zejména pokud svědci viděli ve voze 2 muže. Kdo byl tím druhým? Stašek uvedl, že s ním 11. listopadu do kontaktu přišel jeho přítel Ladislav Škrábal. Proto se nyní pozornost stočila také k němu. Ladislav Škrábal na rok 1940 z Uherského Hradiště byl na první pohled řádným občanem. Pracoval jako řidič u NP Inkstav Olomouc, stavební podnik, a oproti Staškovi byl dosud netrestaný. Byl ženatý a staral se o 5 členů rodiny, měl více děti, kolegové o něm mluvili jako o vzorném pracovníkovi. Právě jeho bezúhonná pověst mohla Staškovi posloužit jako alibi. Škrábal měl dosvědčit Staškův smyšlený příběh o poruše v Olomouci, tvrdil, že 11. listopadu ráno přijel kamarádovi na pomoc s kanistrem benzínu. Jenže kriminalisté brzy zjistili, že Škrábal toho dne vůbec nepracoval. Vzal si 11. listopadu dovolenou. Navíc v té době nevlastnil žádné auto, svou ojetou Škodu MB 1000 si pořídil až 19. listopadu 1971. Jeho role zachránce s benzínem nedávala smysl. Buď lhal, nebo v celé historce kryl Staška. Kriminalisty čekal rozhovor s Ladislavem Škrábalem. Ten zpočátku vypovídal ve shodě se Staškem, skutečně potvrdil, že za ním 11. listopadu do Olomouce jel a benzín mu dovezl. Když byl konfrontován s fakty, že neměl čím přijet, neboť neměl auto a že měl ten den dovolenou, začal se do své výpovědi zamotávat. Do vyšetřovacího týmu se zapojil i příslušník VB z Uherského Hradiště, který Škrábala osobně znal. Bydlel shodou okolností ve stejném domě, jen o patro níž. Díky tomu si vzpomněl na zajímavý detail. 8 dní po vraždě, 19. listopadu, potkal Škrábala na oddělení VB, kam si přišel přihlásit čerstvě koupené starší auto, Škodu 1000 MB Banat. Ten náhlý nákup vozu pouhý týden po loupeži teď zpětně zapadal do mozaiky. Škrábal zřejmě také disponoval penězi, které si běžný dělník nemohl tak rychle legálně opatřit. Přímé svědecké důkazy sice neukazovaly, že by se Škrábal osobně účastnil přepadení na místě činu, popisy pachatelů od svědků neodpovídaly jeho vzhledu, bylo však stále zřejmější, že v plánu sehrál roli pomocníka. Obstaral Staškovi zbraň a přislíbil falešné alibi, čímž se stal spolupachatelem loupeže. Druhý střelec, Svatopluk Bardonek, zbývalo ještě vypátrat druhého pachatele, který střílel spolu se Staškem. Ladislav Škrábal to podle všeho nebyl, ten možná ani nebyl přímo na místě činu. Kdo tedy seděl ve falešném policejním autě po boku Staška? Tato otázka byla zodpovězena pátráním v prostředí recidivistů a Staškových známých. Když kriminalisté zjišťovali, s kým se Stašek stýkal a kdo by mohl být schopný takového činu, dostali tip na jméno Svatopluk Bardonek, Naria 1939. Svatopluk Bardonek pocházel stejně jako Stašek z Uherskobrodska. Uherský Brod leží jen asi 25 km od Podolí a v minulosti už měl také problémy se zákonem. Stašek a Bardonek se osobně znali, byli dokonce spoluvězni v letech 1967 až 68 na Mírově. Po amnestii 1968 se oba dostali na svobodu. Bardonek, tehdy kolem 30, zůstal v rodném Uherském Brodě. Pro svůj poměrně inteligentní vzhled a vystupování svědci ho popisovali jako štíhlého, blečí tváře, upraveného muže kolem 30 let, by snadno zapadl do role civilního kriminalisty, za které se pachatelé u Štefanova vydávali.
Vyšetřovatelé zařadili Bardonka do okruhu podezřelých a ukázali jeho fotografii svědkům ze Slovenska. Ti, kteří viděli dvojici mužů v červené škodovce, potvrdili, že Bardonek velmi odpovídá popisu spolujezdce vedle Staška. Tím získala policie všechny 3 podezřelé: Antonína Staška, Svatopluka Bardonka a Ladislava Škrábala. Připraven byl koordinovaný zákrok k jejich zadržení. Listopadu 1971, pouhých 16 dní po spáchání zločinu, zásahové jednotky VB synchronně zadržely všechny 3 muže. Stašek, Bardonek i Škrábal byli zatčeni, obviněni z dvojnásobné vraždy Pavola Míšaného a Cecílie Flamíkové a umístěni do vyšetřovací vazby v Brně. Ještě tentýž den začaly domovní prohlídky v jejich bydlištích a u příbuzných, které přinesly další usvědčující důkazy. U Staška policie zajistila několik rozmalovaných poznávacích značek. Polotovary SPZ s písmenem B, které si chystal na další použití. Ve sklepě domu rodičů Staškovy manželky objevili kriminalisté v pytli pod uhlím ukrytých 70 000 korun československých v bankovkách. U Ladislava Škrábala byla nalezena krabička s náboji ráže 5,6 mm, stejný typ, jaký byl použit při vraždě, a k tomu 55 000 korun československých v hotovosti ukrytých v bytě. Svatopluk Bardonek měl doma schované peníze na více místech: pod kobercem, v lustru a ve skřínce rádia. Celkem u něj našli dalších 40 000. Dohromady tedy trojice ukryla velkou část z uloupených 363 000. Zbytek zřejmě stihli utratit během 2 týdnů svobody, za auta, oslavy a drobné útraty. Důkazy nalezené při prohlídkách dostaly zatčené pod silný tlak. Ladislav Škrábal jako první prolomil mlčení a začal spolupracovat. V této situaci, kdy už nebylo kam uniknout, se rozhodl vypovědět pravdu. Brzy poté kapituloval i Svatopluk Bardonek, doznal svou účast na činu a kriminalisty dokonce zavedl na místo, kde se zbavili zbraně. Na okraji malého remízku u Holíče, kam pachatelé odbočili při útěku, Bardonek ukázal na plochý kámen. Když ho policisté odvalili a začali kopat pod ním, našli zakopaný revolver Grant 590 ZKR, vražednou zbraň z případu. Zbraň byla odevzdána na expertizu, která potvrdila, že právě z ní pocházely střely vyňaté z těl obětí. Antonín Stašek, konfrontován s nezvratnými důkazy i přiznáními svých kompliců, nakonec také doznal svou vinu. Nyní již nic nebránilo zrekonstruovat celý průběh loupeže a postavit trojici před soud. Rekonstrukce. Přepadení u Unína krok za krokem. Díky výpovědím pachatelů a shromážděným důkazům se vyšetřovatelům podařilo složit detailní mozaiku celého případu. Nyní si můžeme přiblížit, jak přesně byla unínská loupež naplánována a provedena. Pachatelé nebyli žádní impulzivní amatéři. Loupež připravovali dlouhodobě a promyšleně. Už v září 1971 začal Antonín Stašek sondovat terén. Na motocyklu několikrát navštívil Senici a nenápadně pozoroval tamní pobočku státní banky. Všiml si, že výplatní termíny místních podniků a družstev připadají vždy na období 10. až 12. dne v měsíci. Právě v těchto dnech chodili zmocněnci podniků vybírat větší hotovosti na výplaty. Stašek také zjistil, že družstvo Unín patří k těm, kteří kolem 10. listopadu budou vybírat mimořádně vysokou částku odměny členům za vnesený majetek. Tím byly dány základní parametry cíle. Stašek do příprav zatáhl své 2 kumpány, Svatopluka Bardonka, známého z vězení, a Ladislava Škrábala, kamaráda z civilu. Rozdělili si úlohy. Stašek vymyslel plán a sehnal auto, Škrábal obstaral zbraň a slíbil alibi, Bardonek poskytl svou účast při samotné akci. Stašek věděl, že použití vlastního vozu by bylo riskantní, a tak zvolil půjčovnu, kde si pod falešnou záminkou pronajal červenou Škodu 100. Falešné poznávací značky si nechal vyhotovit přes známého. Ve státním podniku LED v Kunovicích mu kdosi vyrobil 4 čisté plechové tabulky o rozměru SPZ, na které pak Stašek pomocí šablon namaloval kombinace písmen a čísel napodobující značky VB. Revolver dodal Ladislav Škrábal. Jednalo se právě o malorážkový Grant 590 ZKR, údajně sestavený po domácku ze součástek ukradených v uherskobrodské zbrojovce. Škrábal opatřil i ostré náboje ráže 5,6 mm z téhož zdroje. Samotnou akci načasovali na 11. listopadu, kdy očekávali v Senici velké výběry hotovosti. Vše začalo ve středu 10. listopadu 1971. Antonín Stašek vyzvedl v Brně pronajatou červenou Škodu 100 a společně se Svatoplukem Bardonkem vyrazili směrem ke slovenským hranicím. V té době již měli připravené falešné SPZ s písmenem B.
Večer 10. listopadu přespali u jedné staškovy známé v Hodoníně nedaleko hranic. Podle pozdější výpovědi hostitelky byli oba muži v dobré náladě, těsně před akcí zřejmě cítili směs napětí a očekávání. Časně ráno 11. listopadu nalepili na vypůjčenou Škodovku falešné značky VB a vyrazili přes hranici na Slovensko do okresu Senica. Oblečeni byli v civilu, ale chystali se vystupovat jako kriminalisté v utajení. Počítali s tím, že lidé uvěří spíše ústnímu tvrzení, podloženému detailem, služební průkaz, tabulka SPZB, než skutečným uniformám. Kolem 8 hodiny raní přijeli do Senice a zamířili k budově státní banky, kterou Stašek předtím sledoval. Zaparkovali opodál v boční ulici u obchodu ovoce zelenina, odkud byl výhled na vchod do banky. Motor nechali běžet, aby nevzbudili pozornost. Vypadali jako běžná hlídka VB v civilu načekané. Asi hodinu trpělivě pozorovali okna banky, kde probíhaly výběry. Dočkali se. Zhruba v 9 hodin spatřili, jak z banky vychází muž a žena s objemnou koženou aktovkou. Z informací nazbíraných předem Staškovi došlo, že tohle bude jejich cíl. Zaměstnanci družstva nesoucí 100 000 na výplaty. Dotyčný pár, Pavol M. a Cecílie F., nastoupil do šedé Škodovky 1000 MB s poznávací značkou okresu Senica a zamířil z města směrem na severozápad, k vesnicím Čáčov, Štefanov a dále k Unínu. Stašek s Bardonkem nemeškali a okamžitě se vydali v závěsu za nimi. Červená Škoda 100 s falešnými značkami začínajícími B sledovala šedý vůz družstva několik kilometrů, aniž by posádka cokoliv tušila. V obci Čáčov se pronásledovatelé rozhodli zasáhnout. Stašek sešlápl plyn, předjel šedou Škodovku a přinutil ji zastavit u krajnice. Opatrně vyhlédli. Široko daleko nikdo, až na smůla. Proti nim se z ničeho nic objevil linkový autobus plný lidí a projížděl kolem. Tato náhoda zřejmě zachránila život posádce družstevního vozu, i když jen na pár okamžiků. Stašek totiž už měl v kapse připravenou zbraň a chystal se střílet, ale příjezd autobusu vše zhatil. Nemohl spustit palbu před tolika svědky. Improvizoval proto, přistoupil k šedému autu a požádal řidiče o doklady. Vystupoval jako policista a začal mu domlouvat kvůli údajně spáchanému přestupku. Tohle byla záminka, jak vysvětlit zastavení. Do toho přišel Bardonek a sehrál roli přívětivějšího strážce zákona. S autoritou ukončil domnělou silniční kontrolu slovy: tak dobře, pokračujte a příště buďte opatrnější, dáme si na vás pozor. Řidič Pavol M. si oddychl, poděkoval a odjel dál směrem ze Štefanova. Nevěděl, že policisté byli falešní a že jej smrt dostihne o pár stovek metrů dál. Asi po 500 metrech jízdy, to už byl autobus z dohledu, červená Škodovka opět prudce předjela vůz obětí a zastoupila mu cestu. Bylo mimo obec za Štefanovem, na opuštěném úseku silnice směrem k Unínu. Pavol M. znovu zastavil a lehce pootevřel dveře, čekaje pokračování kontroly. Tentokrát už ale žádná slova nepadla. Stašek přistoupil zleva k okénku řidiče a bez varování zahájil palbu z revolveru. Vypálil celkem 4 rány. 2 kulky zasáhly Pavola přímo do hrudi a obličeje, další 2 kulky zasáhly Cecílii vedle něj. Oba utrpěli smrtelná zranění a zhroutili se. Poté Bardonek popadl zbraň od Staška a vypálil zbývající 2 náboje, jako takzvané rány jistoty, do bezvládných těl. Během pár vteřin tak pachatelé ukončili životy 2 nevinných lidí, mladého mechanizátora a jeho kolegyně, která pod srdcem nosila nenarozené dítě. Zločinci rychle jednali dál. Ze zadního sedadla vozu obětí popadli koženou aktovku s penězi. Pak se rozběhli k své červené Škodovce, kterou nechali nastartovanou, a bleskově ujeli vysokou rychlostí pryč z místa činu směrem na západ. Krátce poté je zahlédla ona starší paní ze Štefanova, jak už víme. Viděla jen červené auto mizící v dálce a netušila, že uvnitř sedí vrazi jejich sousedů. Stašek s Bardonkem ujeli jen několik kilometrů, pak se odbočkou dostali k malému lesíku u Holíče, už na moravské straně hranice. Zde na odlehlé polní cestě zastavili, aby zahladili stopy. Sundali falešné SPZ z vozu a zahodili je do křoví, jednu z nich později najdou vyšetřovatelé. Bardonek vzal lopatku a zahrabal do země revolver, kterým stříleli. Místo označili placatým kamenem. Chtěli se zbraně zbavit nenávratně, následně zamířili dál do obce Dubňany u Hodonína. Tam v obchodě koupili láhev denaturovaného lihu, tvrdý technický líh. S touto hořlavinou zajeli k nedalekému lesíku u Dubňan, kde polili koženou aktovku od peněz a zapálili ji. Aktovka schořela na popel, zmizel tak předmět, který by je případně mohl usvědčit.
napřetom otisky nebo spojení s oběťmi. Měli pocit, že se jim podařilo zneškodnit všechny použitelné stopy. Zbraň byla pryč, falešné značky také, aktovka zničena. Spokojeně se pak vrátili do blízkého Hodonína, kde je opět uvítala Staškova známá, u které přenocovali předchozího dne. Toho večera, 11. listopadu, si dopřáli malou oslavu. Hostitelka pozvala ještě 2 své kamarádky a společně s Bardonkem a Staškem poseděli. Později se dotyčná žena zmínila, že oba pánové měli výjimečně dobrou náladu. Není divu, právě získali bezmála 400 000 korun. Druhý den ráno, v pátek 12. listopadu, nasedli Stašek s Bardonkem do červené Škodovky a odjeli do Kopřivnice, do Onpečpe Tatra. Tam Stašek formálně navštívil několik lidí pod záminkou jakéhosi jednání. Potřeboval totiž vytvořit dojem alibi, že se v té době pohyboval pracovně tam. Ve skutečnosti nic důležitého nevyjednal, ani nechtěl. Z Kopřivnice pak oba zamířili do Olomouce, kde měli sraz s Ladislavem Škrábalem. Všichni 3, Stašek, Bardonek i Škrábal, se setkali 12. listopadu odpoledne v olomoucké restauraci. Rozdělili si kořist. Podle dohody měl každý dostat kolem 120 000 korun československých, což odpovídá hotovosti nalezené posléze u každého z nich. Škrábal obdržel svůj podíl za pomoc a obstarání zbraně, i když na místě vraždy nebyl. Trojice pak nabrala směr Brno, kam dojeli ještě 12. listopadu podvečer. V Brně Stašek vrátil vypůjčenou Škodu 100 do autopůjčovny, čímž se zbavili potenciálně nebezpečného důkazu. Než se kumpáni rozešli domů, zašli ještě společně na brněnské nádraží do restaurace Na skleničku. Měli co zapíjet, akce se zdařila nad očekávání. Objednávali si pivo a slivovici, nálada byla bujará. Při placení dali štědré spropitné, až to číšníkovi vyrazilo dech. Takové dýško prý v životě nedostal a vzpomínal na to ještě po letech. Později kriminalistům vypověděl, že 3 muže v jídelním voze si zapamatoval právě kvůli jejich rozjařenosti a rozhazovačnosti. Stašek, Bardonek a Škrábal tehdy dokonce plánovali další možnou loupež. Bavili se o tom, že nejlepší bude tras udeřit někde na opačném konci republiky, až utichne humbuk kolem té senické vraždy. Domluvili se také, že do té doby se nebudou příliš stýkat a každý bude ležet trochu při zemi. Po 10. večer 12. listopadu všichni 3 nasedli na vlak z Brna do Uherského Brodu. Vlak byl sice přeplněný, ale to jim nevadilo. V jídelním voze měli dost místa. Spokojeně mířili k domovům, s pocitem, že unikli spravedlnosti. Netušili, že za pouhých 15 dní se znovu shledají, tentokrát ve vyšetřovací vazbě. Soud a tresty. Případ unínské loupeže se dostal před soud v roce 1972. Pro soudce i přísedící to bylo mimořádně otřesné líčení, promyšlená vražda 2 lidí kvůli penězům, bez polehčujících okolností a navíc s těhotnou obětí. Krajský soud v Brně, pod který spadala jurisdikce, jelikož pachatelé byli z Moravy, neměl pochyb o vině obžalovaných. Všichni 3 se beztak přiznali a důkazy byly jednoznačné. Rozsudek byl mimořádně přísný. V první instanci byli Antonín Stašek, Svatopluk Bardonek i Ladislav Škrábal shodně odsouzeni k trestu smrti. Soud tím dal jasně najevo, že podobně závažný zločin bude exemplárně potrestán. Obratem následovala odvolání a do případu se vložil vrchní soud, odvolací instance. Ten potvrdil tresty smrti pro Staška a Bardonka, avšak u Ladislava Škrábala zmírnil rozsudek na 15 let odnětí svobody. Zohlednil tak skutečnost, že Škrábal se přímo neúčastnil střelby na místě činu a do jisté míry vystupoval jen jako pomocník, byť bez něj by se zločin patrně neuskutečnil. Škrábal tak unikl popravě, která tehdy hrozila i jemu. Stašek s Bardonkem, hlavní pachatelé dvojnásobné vraždy, využili poslední možnost a podali si žádosti o prezidentskou milost. V letech normalizace však bylo udělení milosti u tak brutální kriminality krajně nepravděpodobné a skutečně žádosti obou vrahů byly zamítnuty. Trest smrti byl vykonán 22. listopadu 1972, tedy zhruba rok od činu. Antonín Stašek, 37 let, a Svatopluk Bardonek, 33 let, byli v jeden den popraveni oběšením v brněnské věznici. Jejich třetí komplic Ladislav Škrábal nastoupil výkon 15letého trestu. Za mřížemi jej však pronásledovalo špatné svědomí či deprese. Ve vězení spáchal sebevraždu a nikdy nevyšel na svobodu. Loupež ve Štefanově tak nakonec měla tragickou dohru pro všechny zúčastněné. Zmařeno bylo 6 životů, započítáme-li i nenarozené dítě Cecílie Flamíkové a 3 pachatele, kteří doplatili na své činy. 2 na popravišti, 3. vlastní rukou.
Případ unínské loupeže 1971 vešel do dějin československé kriminalistiky jako jeden z nejbrutálnějších a nejcyničtěji naplánovaných zločinů své doby. Dodnes připomíná, kam až může vést touha po snadném bohatství. Na místě přepadení u silnice za Štefanovem byl po čase vstyčen kamenný pomník Pavolu Míšanému a Cecílii Flamíkové s jejich fotografiemi. Kolem jdoucí i projíždějící tak dodnes mohou věnovat tichou vzpomínku dvěma nevinným obětem, které se staly terčem loupežníků v policejním převleku. Vážení posluchači, tím dnešní příběh končí. Děkujeme vám za pozornost, doufáme, že pro vás byl nejen poutavý, ale i poučný. Dávejte na sebe pozor a naslyšenou příště u dalšího dílu Černobílých případů.